dílu a zároveň prvního komentovaného videa na tomhle kanálu. Jak jste si všimli, je to Shake and Fidget, takže můžeme na to, bez kecu a trochu rychle na to, takže tady login. No je to takový, snad nemusím sledovat, co to je Shake and Fidget. Myslím, že to zná každý, takže to vysvětlujeme, protože jako to neznal, tak musí být asi týden za opicema. Ale no, možná vám to ani předvést nemusím, stačí říct tak. Tady si budeme vybírat postavu. Jestli to naběhne. Tak, tady vybíráme postavu. Teď nevím, na jaký server. Na jaký server jsme? No, to zjistíme až potom. No, to je přece jedno, ne, na jakém serveru jsme. Co budu? Ne, to jsem vždycky. A dlouho jsem byl temnej elf. Oči. Vypadám jak feťák. Feťák. Vypadá jako kdyby toho někdo píchl zadku. Neohledná tvářička. Co? Nic? Že by? To takhle. Rychle prostě. No, takže to jsou klasy. Takže třída válečník, prostě jak vám to řeknu, prostě když dám válečníka, tak má hodně životů. Tady je válečník miluje tlusté výzbroj a těžké zbraně. Takže má hodně životů. Kouzelník si často něco kouzelníci si často nesmyslně mluvají něco pro sebe. Teda něco pro sebe ne. A používají ničivé čáry. No to by trošku vymýšlel, ale pšt, to někdo neslyšel. No. Tady. Průzkumníci. Průzkumníci jsou velmi dobří v boji na dálku. No, takže jsou hodně silní. Ale ty jsou hodně obratní. No, jejich hlavní atribuje, jak by jsem to řekl, síla, životy, to, inteligence, obratnost, životy, nějak síla. No, tady už nevím. Inteligence, obratnost, no. A elfu ani nebudu co říkat, nebo jo, rasa temný elf. Temní elfové jsou nevyspytatelný a na výsost nesnášlivý. Já už ani neumím číst po dnešku, jak točím asi v páté, jenom tohle, když už točím po páté a když to nepovede, tak jsem... No, jak vidíte, tak jdeme hned ze začátku. Prostě pro ty, co tak to jsem už... Ne, vytvoř. No, takže se nám to trošku vypovedlo, uložilo se nám to. Teď nevím, co jsem. Já nevím, co jsem dal. Nevádí, tak pojďme možná ty, já jim říkám lukostřelci. Tak jak se bude jmenovat? Tak ne.
Shark Zero. Load. Ježiš, primové. Jo, já jsem zapomněl odstranit. To asi nevšimejte. Tak. No to je od Smiteu, protože já jsem to snažil překládat. No, kdyby nevěděl, tak to RPG a Smite teda. Ale to říkám v jiný hře, když hraju Sakes a ještě říkám v jiný hře, ty ježiš. Jsem teď přemýšlel, že ty to e-mailoval se znám, tyhle. Jestli to neexistuje, slabý, tak tam dáme své nejsilnější, co mám. Tak, tady malý fuk, tantada. Tak, naše postava, oh shit. Vylepšíme se. 20. Hustý. Epic. Není. No, tady hospoda, protože to nemám jen jednu postavu na tomhletom. Já na tomhletom. Nevím, jakým jsme se... To je tajemný. Jsme ilustraci. Tady za těch jsem moc dlouho nehrál. Za jen za bojovníky. Pardon. A za kouzelníky. Ale spíš za bojovníky, no. Ale to ne. Jsem se napít. Tak. Zbroj 1 prohlídnem. A tak. Slabý. Prostě tohle je Sakes, jo. To je shake. Tohle, jako jdu vidět. Ale ukaž se. Už umím poslouchat. Už na pebele. No, kdyby se ježiš, to je další kašpelné, tady to dělá ze začátku. Jo, já to dělám ze začátku. Ale proč to dělám ze začátku? Já bych se mohl dávno začít už od stovky. Jako všichni, ale já nechci jako všichni prostě spoiléři. To nechci. Prostě. Proto ze začátku to dělám. Ale si myslíte, že to bude každý díl od Seničky. Ne. Každý díl ne. Něco budu dělat i za kamerou, takže... Ježiš. Hej. Co je? Zlá. Jo, já jsem zapomněl, tyhle. Já jsem tak dlouho nehrál. Tak dáme tohle. Moje zkušenosti nebo můžete říct laťák, ale nejlepší zkušenosti budu mít dřív. No a stáň. Tady stáj, šup, stáj. No, tady máte prase 10%, ježiš, to je pomalý. A zajede no, tady trošku rychlejší, a tohle nejrychlejší, tohle mám vždycky. Tak 60 se vždycky od 60 do třeba, už největší mám 359, takže se to kupuju od té doby. Ale vždycky od 60 si to koupím, protože co mám třeba, třeba mám 100, se vždycky vybírám tady do ty epic věci, ty prostě ne, to tady jen z podzemí. No potom si udělám podzemí, až budem teď mít dovolený. Syn Slávy, to jsou prostě hráči a víc náhodou, no teď jsem zrovna jednička, no. Boj vám, prostě v aréně boj vám ukážu potom. Se podíváme do té první, epic.
Ale zajímavý vždycky silnější, no. Epic. Vidíte, to jsou ty pízdíme, tady mají vždycky něco modrýho napsané. A svým padáčku tady nic z toho ne. Bože, to je bojník. No jo, no. Ale kdyby to vás to zajímalo, tak můj největší level. A už začínáme. Dostali jsme houbičku, brnění. Nechcem. Fakt nechcem. Chcem, aby nám to aspoň něco dalo. Kadím na to, tohle zatím se nebudu kupovat. Já si myslím, že to je zbytečný se takhle nejdřív ze začátku kupovat něco. Jako není to zbytečné, ale třeba jako, když jste druhý den, tak je to vlastně aspoň trošku lepší a nemusíte utracet doby. No, tak si trošku vylepšíme. No. Další úkol. Ale už nevím. No, prostě tohle bude trošku kratší video, takže to asi uděláme tak do levelu. Nevím. Do levelu. Tak 4-5. 4 myslím. Aby jsme to prostě ukončili a prostě v levelu 4, no. Jo, a co je volba? Ne, že volíme nějaký prezidenta, ale Klause, vole, nebo Zemanova, koho to je. Pardon za to oktále to. Zvuky v chatu. Žádné animace. Vidíte? Vidíte to? Vidíte to? Dobrčic. Jste mi zkazili radost. Ach, zvuky. No, tady máte hlasitost. Jsem to měl na 50, ne? Jsme součas nechcem. Otevřít e-mail. Teda ověřit e-mail, už blbnu. To si prostě ověříte, abyste mohli, to si uděláme, vyžádat. Heslo. To bude epický, jaký je to, nechce změnit e-mail, nechce změnit e-mail. Změnit postavu, nechce změnit postavu, možná až později. Epic. Budu takhle říkat často epic, protože když něco kreativního se mi bude líbit, tak řeknu epic. Alebo nějaký jiný, ale je to v jiném díle, anebo nevím prostě. Už to skoro je. Ty krása, já mám žízeň. Se vždycky napiju a jsem jak velbloud, ne? Počkat, velbloud vydrží bez vody hodně dlouho. A to nikdo řekl, jo, jsme druhý level. A prostě to také hezky úplně ukrutně dobře skáče, úplně čepička. Ta čepička vypadá jako pro babičky. Takový ty šátky. Kdyby tam byl šátek, by jsem si myslel. No jo, no. No jo. Ale takový jistý, že toto. Ale musím vám říct, že musím říct, že to prostě ta společnost, nevím, kdo to jmenujeme, prostě pátý video už mám za sebou a už jsem rád, že tohle točím, takže jo, a pak ještě musím omlouvat za to, že mě asi moc neuslyšíte. Já nepište
když natáčím, tak píšu jak všichni nějak. Teď mi psal, no že chci natáčet, tak mi vždycky předtím píšu, ale zhruba už lidí třeba. Taky se vám to stává, že vás máte tam půlku přátel aktivní, a vás všichni píšou prostě těch 190 přátel píše prostě. To ani nestíháte, no. Prostě mi píše jen jeden. A nějaký další, 0-0, to už je půlnoc. Tak tohle bude souboj Titan. Tak to moc souboj nebyl. Nic. Ne. Ne. Vypadá to jak, že se někdo tam zabil trošičku. Třetí level bude za chvilku. A myslím, že to ukončím. Aby to moc netrvalo dlouho. Tak asi tak v čtvrtým levelu to ukončím. No a co se dá poštám a to už je v 10. levelu psát. Takže to je levelní. To jsem řekl. Vždycky jsem to vytýkal. Že no tady to jsem ale tak si nebudeme dělat, to půjdeme radši do nějakého, protože zbytečný práce a většinou to dělám, když jsem level 100. To už je potom migrace. To potom 50% si udělám hned, a potom bude houbička, a to nasázím, 60, prostě hodně. Potom kdyby budou, ale beru spíš všechny. Proto radši si vyhledám, než tam přijdeme nějaký kamarád, nebo tomu, jo. A proč se tady ty, budu dílny, prostě nevím, jak se to řekne, borci fakci, protože já tady nebudu sám, já tady budu s kámošem. No ale teď nemůžu, protože je pryč trošku, to rodiče. Takže to asi musím trošku ukončit, se rušit, takže co? Lajkujte, když se vám to bude líbit, tak lajkujte a to všechno víte, tak Ano? jo? Jdu se tady nabrat v kárce, až mám to víc. Jo.